Vy už máte taky nějaké zkušenosti s tím, jak se starat o týmy, jak tohle to bylo pro vás jiné? Tak organizačně to bylo poměrně náročné. Bylo znát, že ten turnaj se nehraje každý rok, takže všechno bylo dělané samozřejmě na veliko ve stylu NHL. Co se týče dopravy nebo hotelu, tak stravy, tak všechno bylo v maximálním rozsahu a v obrovském komfortu. Ale přece jenom ten turnaj tím, že 8 týmů hrálo v jedné velké hale, tak ta logistika byla hodně náročná. Co bylo nejnáročnější pro vás? Tak byly tam samozřejmě taky jiný pravidla oproti IIHF, takže nebylo to jenom odstěhování se tam zpátky z haly do malé haly a naopak, ale samozřejmě taky o znalosti těch rozdílů mezi pravidly IIHF a NHL. A některé věci tam byly poměrně v pohodě, ať už je to direktoriát, který tam byl úplně na pohodu, ale některé věci samozřejmě, co se týkalo ty organizace přímo na místě, tak to bylo jiný a museli jsme víceméně hodně reagovat každý den na místě. Jaké by mělo být teď vaše místo u nároďáku, kde byste měl působit, v jakých pozicích? No, podívejte, já mám poměrně práce dost na svazu, takže já mám na starost samozřejmě ten rozvoj, ty programy Hokejové noviny a vůbec co se týče mládeže, to mě moc zajímá, o to bych rád si ponechal v současné době. Co se týče juniorských nároďáků, tak působím u 20 jako generální manažer a teď jsem byl dosazený na tenhle ten turnaj, což pro mě byla obrovská zkušenost a to, co bude dál, tak jak říkal trenér Jan Dač, tak to se teď uvidí, že ten tým se bude nějak nastavovat zase na normální sezónu, na tak, jak jsme zvyklí a k tomu si ale musí sednout nejvyšší vedení a rozhodnout o tom složení realizačního týmu, že samozřejmě společně s trenérem Pepou Jan Dačem. Ještě k té mládeži, říkáte, že vás to baví, naplňuje. Souhlasíte s tím, co říkal tady pan Jan Dač, že bychom měli v Evropě více spolupracovat, nebo jaký na to máte náhled vy? No, naprosto souhlasím, my se o tom bavíme poměrně často, takže vím přesně, co tím myslel. Jo. Je to o tom, že my jsme samozřejmě menší market než je Kanada, my ta hráčská základna tady je úplně jiná než je v Kanadě nebo Americe, potažmo v Rusku. Ale k nám bližší jsou samozřejmě Švédsko, Finsko, které jsou tak podobně na tom tou členskou základnou. A rozhodně nechcem nikoho kopírovat, to rozhodně ne, ale i Kanada před nějakýma 7-10 lety taky koukala zrovna třeba po nás nebo po jiných federacích, kde se mohla co přiučit a my nejsme výjimkou, tudíž nevím, jestli napřímo jako spolupracovat, spíš se inspirovat od různých federací a brát si od nich to nejlepší. Finsko dneska má parádní mládež, mluvíme s nimi, tak nějak tušíme, co se jim povedlo, co ne. My víme, že potřebujeme pracovat na tom, aby už od těch nejmenších ty děti to především bavilo do určitého věku, a ne, aby jsme vychovávali pouze hokejový hráče. My potřebujeme vychovávat kompletní sportovce, to je to, co nám v dnešní době chybí. Ale přesto jsme postupně to budujeme, ta základna nám jde nahoru a jsme minimálně konkurenceschopní. Ale stačí nám to určitě ne. Určitě chceme jít dál, takže musíme mít oči otevřený, inspirovat se okolo, ale i to rozhodně jít svojí cestou.